Co si myslíš o českém Survivorovi? Já si myslím, že vůbec ten Survivor je skvělá reality show. Moment. Skvělá reality show. A myslím si, že i ten produční tým kolem toho Survivoru je fakt skvělý a má fakt dobrý čuch na lidi. Mm -hmm. Protože jako, já jsem to teď ještě zatím nikdy neříkal, ale já jsem tu nabídku právě dostal. Jsi hmm. dostal nabídku i do Survivora, jo. Mm, do, do a proč tě, tě tam nevidím. Do, do téhle série. A prostě tam nevidím. ne? <laughs> Já jsem sustí nad labem. Já bojuji o přežití každý den. Ale, ne, ale poslouchej, kámo. Já jsem to zvažoval. No. Zvažoval jsem to dva dny. Okay. No, jeden den jsem to, zvažoval. já jsem to vlastně zvážil během hodiny. <laughs> <Jsi to měl. laughs> jo, ale já když jsem si představil, kámo, já když jsem si představil, jako ta nabídka byla super, ale já když jsem si představil, že já mám prasklý levý ušní bubínek, mm. to znamená, že se mi do ní nesmí dostat voda. Jo? Abych okay. mohl jít na operaci, aby mi to dali všechno špunty. do špunty. Nebo špunty, jo. Kámo, mě bolej záda. <laughs> jo, jakože občas mě bo, jako bolí záda, jo? Teď ještě, jak mám prostě, jak dělám toho číšníka, tak mě občas jako bolí to rameno a jde mi to tady, takže se mi to občas zablokuje. Já jako upřímně ti můžu říct, jo. a teď pozor, jo, kámo, já se si sice otožuju, ale já potřebuji mít topení na 26, rozumíš? Já si potřebuji večer po té práci lehnout tomu gauči, zapnout si tu televizi. Já jsem se sám viděl v té bouři na tom, na tom ostrově někde pod nějakou palmou, hmm. schoulený, já nevím do čeho. Já, já jsem prostě věděl během hodiny, já jsem jim volal zpátky a řekl jsem prostě, že ne, že prostě, jako, že som, I'm so sorry, to nedám. A tak o tom to je, ne? O překonání svého diskomfortu, o tom přežití na tom ostrově. No, ale podívej se. se jako... tváříš jako strašně zdechuceně, když jsem to řekl. Ne, ne, ne poslouchej, protože já ti rozumím, já ti rozumím. Já nemám problém jít do čehokoliv, jako... Já, ale já moc dobře vím, na co já mám a na co hmm. já nemám, jako jo. Ale hlavně víš co, já mám hrozný strach a ti říkám upřímně, jo. mám hrozný strach po těch vyvolených, jo. Jít do jakýkoliv. Hele, hrálo tam samozřejmě to, že hrálo tam samozřejmě to, že prostě už jsem starý pán a chci mít klid dejte mi pokoj všichni, chci si zapnout v, v, svoji televizi a mít klid, jo. Ale taky tam hrálo roli to, že to je reality show. A já od těch vyvolených mám celkem jako trošku strach z té reality show, protože tam se jakoby, tam se upisuješ k tomu, že, že dáváš svůj osud v šanc lidem, kteří můžou s tím životem dělat, co chtějí a můžou to nastříhat, jak chtějí. A vlastně nemáš vlastně kontrolu nad tím, co se pustí ven a jak budeš prezentovaný médií, jo. Mm -hmm a uh, já upřímně jakoby buduju svoje sociální sítě a buduju svoji komunitu a buduju to prostě na super vibu. a chci, aby ty lidi věděli, že prostě jako jsem upřímnej fajn kluk, že jo? Někdy, teda. Jsem, já jsem. Jsi upřímný rozhodně. Upřímný jsem. Jako takhle. Umím <laughs> být i upřímnější. Jo. <laughs> takhle. Uh, jo, pardon, takhle. Tak, uh, co jsem to chtěl říct, jo, no a prostě já se bojím, protože třeba jsem viděl tu první sérii toho Survivoru, jo, uhum, a, já jsem, ano, a já jsem třeba, já to miluju tyhle ty show, já se na to musím podívat, jo, a já jsem třeba měla rád tu shopaholik Nicole, uhum, víš, uhum. protože mě přišla na tom Instagramu jako strašně fajn holka, měla takový příjemný vibe a tak dále, a mně se to jako líbilo, že byla taková miloučka a tohle. A pak jsem koukal na ten jako Survivor a jako, že jsem si úplně řekl, ho, ho, víš, protože tam jeli ty intriky a tak dále a vlastně jako nic proti ní, já ji neznám tu holku, jako že ona může být fajn, jako že mohli právě sestříhat ty televize, jaký se stříhali, jo, ale je pravda, že od té doby, když já ji někde vidím, stejně tak jako tu chili, tak vlastně vidím tím pohledem toho, jak já jsem je sledoval v tom Survivoru a už můžu udělat cokoliv, mm, jo, posílat jakýkoliv pěkný vibe po sociálních sítích, už je vždycky uvidím prostě tak, jak jsem je viděl v tom Survivoru, takže to je ten strach z toho, když se mě někdo zeptá, jestli chci ještě někdy do nějaký reality show, tak to je to, že já na to nikdy neodpovím a vždycky řeknu, vždycky to úplně obrátím, mm. protože sám nevím ještě, ale nechci. Mm -hmm. no. Ale já jsem no, já ti rozumím z tou Nicole. No. Oni si totiž řekli v dramaturgii, že ona bude ten strateg, že jo, bude mít tu roli toho stratega, trošku jako ty zlý holky tam, a taky tak nastříhali. a, a Ona myslím, že i potom v rozhovorech někde říkala, že vlastně oni chtěli dělat show pro ty diváky, že ona chtěla hrát. Ale jak to vyznělo na konci, tak pro ní nebylo zas tak pozitivní. No, no. není to ale není to ale poslouchej, Jakože já, já, já upřímně miluju reality show. A Já je čekuju všechny, nebo se já je čekuju. Ale když se mě někdo zeptá, jako, tady budu upřímný, u tebe budu upřímný, Když se mě někdo zeptá, sleduješ to a to, tak já řeknu, ano, díval jsem se, ale jako více k tomu nevyjadřu, protože mě hrozně vadí to, když se mě potom zeptají na ty lidi, jo. Líbil se ti ten, nebo líbil se ti tenhle, nebo já je neznám, jo? Nevím, jak to nastříhali, nevím, jaký jsou ve skutečnosti, mohli tam hrát nějakou show, takže jako by k tomuhle se jako by nevyjadřu, ale je pravda, že sleduju všechny reality show a čekuju to a jako, třeba jsem sledoval teď i toho Big Brother, Fakt? Mm, mm. A to prý bylo strašný, jsem slyšel. Já jsem to neviděl, ale... Já mám trošku problém... Já mám trošku... Já mám trochu problém v tom, že mně přijde, že... Um, protože já si myslím, že to je hrozně krásná věc Big Brother. Zavřeš lidi prostě do toho <laughs> do toho baráku, hmm. i je vyvolený. Jo. Zavřeš lidi do toho baráku a sleduješ vlastně, jakoby, jak reagují v určitých uh, momentech a situacích. A jakoby z pohledu jako psychologie je to strašně jako obohacující, strašně jako fajn. Hmm. Jo. Já se jenom obávám toho, že čes, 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 Češi neumějí točit tenhle typ show. Prostě my Češi to neumíme, protože... Ale vyvolení byli přece dobrý. Vyvolení, uh, to řeknu taky, jak to je, že jo, vyvolení nebyly úplně, takhle, vyvolení byly dobrý, protože to přišlo, bylo to novinka, bylo to nový, jo, přišlo to, přišlo to prostě a lidi to neznali. No, no? jasně, ale určitě si pamatuješ hmm. ten jako fight Big Brother versus Vyvolení, když byla první série hmm. a ta nová to projela, že jo, s tím Big Brotherem, protože z nějakého důvodu ty primě ti vyvolení se líp podařilo jim to udělat pro to český publikum. Protože oni vybrali jako zajímavý lidi. Myslíš, že to bylo castingem, jo? Vybrali, vybrali zajímavý lidi, ale když se jako tam ty vyvolení byly... byl ten tonik. <laughs> ten, ty vyvolení, hele, já můžu můžu říct osobně můj názor na ty vyvolení. Jo. Když se podívám na vyvolení třeba jedna, tak byli super v tom castingu, vybrali výborný lidi. Mělo to výhodu v tom, že to bylo jako první, jo? Že, že, to jako tady nebylo. Výhodu měli taky Teresa Pergerová, jo. by teď ještě to nastartovali dřív než ten Big Brother, jo. Takže, jako přesně tak. Teď vlastně, jako by upřímně ti můžu říct, že tam vlastně měli jako super, super to nastavený. Ale když se na to podíváš dneska zpětně, Jo, tak vlastně jakoby v, v reality show jako vyvolení chybělo právě to, co je jakoby důležitý pro tu reality show v, to, to v tom domě. To plnění těch úkolů různých. Jo, toho jakoby dostat se na dno nějakých... Uh, jako to, že ti vezmou cigarety na jeden den. Není trest. Mm -hmm. jo. Není tam... Třeba mně se líbilo, ten, teď v tom Big Brotheru se mi líbilo, že to bylo kolektivně. Jo, mm. že, dostal, že že všichni se báli udělat něco, aby prostě nedostali kolektivní trest. Mm -hmm. U nás ve vyvolených to tak nebylo. jo. To si třeba řekl, dostal jsem trest, nekouřit cigarety, zakouřím si, dostanu jiný trest a tak dále. Jo? Že vlastně, jakoby tam se to nehrálo. Jakoby zpětně si myslím, že by vyvolení jedna a dvě neměly takový úspěch, kdyby vlastně, jakoby Nemyslím si to, nemyslím si, nemyslím si, nemyslím si že žiju vůbec umějí dělat tenhle typ reality show. Že, že. A myslíš vyloženě jako v vozovkách ty kontejnerové reality show? Že Jenom máme? ty kontejnerové, no vůbec celkově. Ty to musíš a, mít. Pa, nas. No a pak máme, co máme, Love Island, jako teďka toho Survivora. Výměna manželek je reality show. Vím, výměna manželek je skvělá, to musím říct, ale na to se nedívám, že mám staví úzkosti. Ale. <laughs> hrozně, já se na to nedívám, jo. Ale třeba, jako mně přijde, že musíš mít přece nakoukaný, jako běží to 20 let po, po celém světě. Já si myslím, že ty produkční firmy, které dělají právě tyhle ty, tyhle, ty, reality show, jsou firmy, které s tím nemají, nebo společnosti, které s tím nemají moc zkušeností, anebo vlastně mají první díl, druhý díl, ale to musíš mít nakoukaný, ty přesně musíš vědět, ty hmm. přesně, jako by lidi, kteří to mají nakoukaný, tak přesně vědějí. Třeba tenhle ten americký Big Brother 2006, ten byl skvělý, protože tam bylo to a to. Mm. Tenhle ten holandský Big Brother z roku 2013 jsem byl skvělý, protože jim tam dali tohle a tohle. A, děl... a vlastně, jakoby u nás to není, že jo. U nás ti udělají sérii a pak udělají jinou sérii mm. a ty potom nakonec, ty to máš jako se superstar. Mm. No. A, super, a superstar se ti líbí? Marie, víš, kdo se mi líbí? Líbí se mi Filip Březina. To neznám, to jde. Do... ten, co hrál teď v tom seriálu Smysl pro tumor. <laughs> Uh, no mně přijde, že teďka se vlastně ještě dělá to, že se ta produkce kompletně outsourcuje, že jo, u toho Love Islandu to tak je a, a ten Survivor tak je, že ti kameramani nejsou Češi a že, no, to je taky uh, chyba. A že se tam vlastně to no. dělí tak různě ta výroba, aby se ušetřilo. A on i bo... ten Survivor, podívej se, háze tam půl hodiny míčkem, jako, to rozumíš <laughs> to? Ale chápeš co ty? to, to je to, je to, o, čem já mluvím, jo? A nebo i v tom Big Brotheru. Jako, Pro jako mě big... ale soutěže no. v Survivoru jsou úplně, je úplně no. tam jde jenom o to házení na konci. No, no, no. Jako vždycky všechny ty parkoury předtím tím no. jsou úplně zbytečné. No, hodíš si míčkem a nejlepší je, a úplně nejlepší je, když to musíš prostě běžet osmkrát, ne? jakože tam dělají osm koleček a ty osm koleček čekáš, než prostě pionýrský tábor, jo? A to já si myslím, že, a když se, a když to porovnáš třeba právě se zahraničníma, těma hmm. survivorama nebo tím Big Brotherem právě, tak to je úplně jiná liga. Jo? Hmm. Vidíš ten rozdíl prostě. Já to teda takhle cítím, jo? ale nejsem odborník přes reality show. Jo? jo, tak oni potřebují mít no. stopáž, aby protočili reklamy no. a, a tak dále. No, a tak tak dále, dále. No. Hele a... a nebavilo by tě si tu reality show zkusit jako ze zadu, že by jsi byl v té produkci nebo v té dramaturgii? To by mě, to by mě, mě, mě by to hodně bavilo. Já jsem, totiž zjistil, já jsem totiž zjistil, že mě docela baví, já jsem teď začal po poslední dobou točit videa se, svojí ségrou, mm -hmm. s kábinkou. A oni ty videa, jako, že mají super zhlédnutí, že ona je podobná jako já. Uhum. A já jsem zjistil, že mě to baví mnohem víc e, být za tím telefonem a říct si přesně, co má, říct, jak to má udělat, pokud to chci mít jako jakoby, Pro mě je to možná ještě větší zábava než být před tou, e, před tou kamerou. No. no vidíš, no, no. tak a, pokud na nás kouká někdo z televize nějaký tak možná bys měl co k tomu říct, jako k tomu, jak ty reality show udělat. No, jakože kdyby mě třeba nikdy, ale já to nechápu, protože oni mě třeba jako nepozvou, že jo, někam. Na neřeknu, konzultaci aspoň. Na konzultaci vlastně. aspoň. A nebo víš, a to je právě jako, pojď, pojďme si říct, pojď tady uděláme konzultaci, pojďme si. Oni si všichni myslí, že ten je z reality show, víš, mně přijde jakože, že to je ten tým, ten brain, brainstorming, hmm. že jo, hmm. jakože i debel ti může říct poznámku, kterou by, která by tě nikdy nenapadla, že jo. No. No, ale tak uh, mně přijde, že... Uh, to je třeba vůbec, jsem dočekal, že se budeme bavit o tom takhle, jako vlastně no. o showbiznise a médií, no. ale jako by vlastně se mi líbí, jako to mluvíš, jo? že jde vidět, že máš už některé věci zažitý v tom. No, já si žiju ve svém vlastním světě, no. já asi žiju ve svém vlastním bublině. <laughs> Dobrý. A ještě jsem chtěl uh, k těm reality show... Se tě zeptat. Jo, a ještě mi řekni jednu věc jenom, co já, jako bývalý divák, teda vyvolených, nebo mm -hmm. jako fanoušek, mm -hmm. když jsem na to koukal v desíti mm -hmm. letech, v patnácti, a stává se ta, ale to, a to jako upřímně, jo, stává se, že jako fakt přestaneš ty kamery vnímat. Nebo furt ti běží prostě 5%. procent. Desi... Jsou keci. Všichni ti říkají, no ty potom jakoby už nevnímáš, že jsou, keci, ty jsou to keci. Pořád vnímáš, ty pořád to víš, že jsi tam. Ale hlavně víš co? Hmm. Ty si nastavíš už na začátku, si nastavíš prostě, uh, prostě už na začátku si to nastavíš, jak to chceš mít a pak už jenom si s těma kamerama zžiješ. To není tak, že by si zapomněl, že tam ty kamery jsou, ty na ně hraješ pořád, nebo ne Já. hraješ na ně pořád, ale víš o nich. A všichni, co tam říkají, no, zapomněli jsme už, že ty kamery tam jsou, tak jako to není pravda. Jo. No. Prostě hraješ si roli nějak. Hraješ si roli. Samozřejmě, ve chvíli, kdy s někým mluvíš jako a potřebuješ mu říct, ale připaluje jestli ti to nebo tohle, tak nepřemýšlíš, <laughs> že tě snímá kamera, ale jinak to máš pořád jakoby vzadu v hlavě. A jakoby, my jsme hmm. to věděli všichni, že jo. Hmm. No. A nehrábne z toho jako člověku počas no, když už jsi pohrábaný do té doby, tak on <laughs> no, tam jako nemá kam, co hrábnout, víš. Um. Já bych si to chtěl zkusit někdy. Vlastně já bych si chtěl zkusit nějakou reality show. A za první nikam nepozvali. A za druhý nevím, do jaký bych šel. Jako, která by se mi líbila, protože mně přijde, že jsou všechny úplně nevhodný pro mě. Ale šel bych do Stardance. Nešel bych si do Star Šel Dane. bych do Stardance. Já bych taky chtěl jít do Stardance. No tak. A tam mě nepozvali. Ale tam mě to, ale tam mě to taky vadí teda. <laughs> to chci, tam mě to vadí. A mě hrozně vadí. A teď jako upřímně, jo, mi to vadí. Tam už tancovalo tolik buten <laughs> v tom Stardance, jo. No, a oni prostě vlastně nejsou... Kovy tam bylo? No, já to moc nesleduju, ale prostě vím, že tam byli, mm -hmm. jo. Spousta homosexuálů tam bylo, mm -hmm. že COVID, a prostě ten uh, pekář, že jo. jo vlastně. Bylo tam spousta gejů. A prostě ta televize, ta česká televize, ona není schopná prostě jakoby udělat prostě ten krok, že tam prostě budou uh, tančit prostě pár muž a muž, jo, což si myslím, že je hrozná škoda, jako tak jako, jako v Americe už to dělají všude, v Holandsku to tak je, jo, jenom ne, u nás prostě v Česku prostě 10 milionů lidí, nevím koho, oni se boje, že serou, nevím, jo, jako, ne. jako, a teď by to bylo přece strašně skvělý, kdyby tam prostě tancoval pár, jako mužský pár, jakože to je ta výchova, nebo výchova, to je to, co ty těm lidem máš ukazovat, že proč si nemůžou zatancovat dva chlapy, jako, když jim to prostě bude tančit pěkně, že jo, ne. a proto já ti říkám, že kdyby mi někdy přišla nabídka do Stardance, tak já ji přijmu jenom ve chvíli. Mě jako nážel, na žádná nabídka určitě nepřijde, protože no, staré jsem asi moc primitivní, ale prostě, kdyby mě někdy přišla, tak bych souhlasil jenom s tím, že já tam budu tancovat opravdu s tím chlapem. pánským chlapem. Ne, že by jsem chtěl úplně být jako gay a ukazovat všem, jsem gay, jsem gay, jsem gay, ale přišlo by mi to jako hrozná přetvářka, abych já tancoval s ženskou, která má ty prostě ty večerní šaty, protože bych se necítil prostě komfortně, že jo. Já mě to tak, no. já, přesně úplně teďka tady no. Ano, ta Bene, ten, ten tanec, je vlastně no. nějaký jako romantický vyjádření sexu, že jo, co no, se Nebo emocí celkově, no, jasně no. nějaká intimity. Nějaké... Ej, ano. Jak můžeš měla no. Ta, tango? No jasně, no. Jo, jak to můžeš procítit prostě z, nebo jako to asi procítit, že jo? ale jak já to můžu procítit s ženou to tango, já to chci procítit právě s tím mužem, že jo? Mm -hmm, No, mm -hmm. a v tom si myslím, že je hrozná chyba toho, co dělá to starden. No. Ja, no. to je no, chyba tajno. českých reality show. Ale a ještě mi řekni ta nabídka do toho Survivora, hmm. co smělo? Hmm. tak bylo to finančně zajímavý? Podívej se, A ti to řeknu upřímně. Ty, jsi... ty, ty nemáš žádný NDAčko, ty to můžeš říct. Co nemám NDAčko? Jakože jsi nepodepsal žádnou smlouvu o mlčenlivosti. Já jsem, jsem stará škola, já o penězích nemluvím. Hmm. Hmm. To mě vždycky učil táta, nikdy hmm. nemluv o penězích. Hmm. Já ti tady můžu povídat o -tech, ale o penězích <laughs> se s tebou povídat nebudu dámy a pánové, my se jdeme podívat na vaše otázky. Pokud vás cokoliv zajímá, tak napište zavináč Standa Show a já to přečtu, pokud to bude dobrý dotaz. Anebo hodně Kde to vidíš, ty já je vidím tady. Takhle. Kde ty vidíš tam? máme tady, prosím tě, oficiální profil TV Nova. A ten píše, vyžádané i nevyžádané rady rádi uslyšíme. No, tak děkuji moc, konečně. Takže ja, zdravíme, uh, zdravíme TV Nova a jdem, jako jdeme radit teda, no. Ne, hele, tak teď na něm se být hodní, ne? Dělej ale... to, to dobře prostě. Ne, ale pojďme si říct pravdu. Jako, mohli by to dělat lépe. <laughs> mohli by to dělat lépe, ne, ale myslím, že na ty ne. rozpočty, co máme v České republice k dispozici. Jo, takže... tak jo. Jako, že upřímně, upřímně, jako baví mě to. Třeba hmm. ten Survivor mě baví. Ale... Uh, chtěl by. Možná, mám nápad, mm. že jak no, je to na vojo, že jo, mm. to je placený. Mm. Takže já bych souhlasil s tím, aby na vojo udělali draší tarif, třeba mm. klidně o 50 o mm. stovku draší mm. tarif, kde ten survivor bude nastříhaný ne na hodinu a půl, ale na 40 minut. Že mi to prostřihá prostě. A kratší. A nebo A já si za to připlatím, aby to bylo no, kratší. Prostě. my vám dáme ty rady. My vám dáme. A ještě jedna důležitá rada. Víš, co třeba, já nechápu, vůbec jsem to nepochopil do jo. V německu Vysílají každý rok Big Brother. Každý rok, mm -hmm. jo? A oni tam dokonce vysílají i pro my Big Brother, jo. Což jsou vlastně hvězdy německého showbiznisu a je to speciální Big Brother show pro hvězdy. Aha. Jo. Zajímavá to věc. celebrity, se tam jsou. Celebrity. Mají tam sice, jakoby, uh, že tam není vidět ten záchod, mají tam určitě jako věci, které by nebyly v tom normálním, ale prostě jako, že to je to, to hraní si s těma možnostmi, jo, třeba Vem si jo. Jako pro mě Big Brother Show úplně úžasná věc. Já bych chtěl vidět hvězdy v, v, v Big Brotheru. Hmm. To by se mi líbilo, že jo? Hmm. Já bych jsem chtěl vidět, jak vypadá po probuzení, já nevím, třeba. No třeba, jo, <laughs> ale. No, on a ono většinou do těch promy Big Brother tam chodí, ty, jako v tom Německu. To, to jsou taky ty promy, víš? Yeah, yeah. No, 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 no. A třeba, a nebo to mě taky strašně fascinuje. Proč není u nás, jako by třeba i v Německu to je, Německo hledá top modelku, mm -hmm. jo? Mm -hmm. Oni tady pořád dělají nějakou tu mis, mm. že jo? Což je Vši strašný. Což je strašný. A přitom by mohli prostě udělat Česko-Slovensko hledá top modelku. Mm -hmm. Prostě. A zase by to bylo něco jiného. Teď máme přece super modelky, nebo super top modelky, které by mohly dělat tu Tyru Banksovou, že jo? Mm -hmm. Ať je to Karolina Kurková, Eva Hercigová, jo? A to je to, co mi přijde, že u nás jako neděláme. Seš dělat to kopka? Zaplatil mi letenku do Moskvy. Já jsem to ale nevěděl, že on je jako že z takhle dobré rodiny. No a pak se z ní jako vyklubalo tohleto, no? Petr se ptá, co říkáš na riming? Ráno jsem se probudil, otočím se vedle mě a tam cigán. <laughs> to dělám já. Ty děláš číšníka v restauraci? Čím ti zákazník jako nejvíc naštve? Oni jsou totiž pěkně vychcaný. Zděláš. Já si pamatuju jednoho blbce, ale toho si pamatuju fakt, toho mám vylitýho v paměti. Vykuř si, kámo. <laughs> Jakože to ti říkám na rovinu. Jako. A nešlo by aspoň. nešlo. Ne? Jaké jsou tajemství číšníků který se jako nesmí dostat na veřejnost nikdy? A řeknu to na rovinu, tak jak to je. <laughs>